Dobrý den, přátelé. Protože po šesté podvečerní pomalu ale jistě se chýlí ke konci první čtvrtek měsíci a navíc zelený, je tedy šestý duben. A na zelený čtvrtek zvony odletěly do Říma na Velikonoce. Pěkná pověst. Vždy na zelený čtvrtek po odeznění modlitby sláva na výsostech Bohu Gloria in excelsis Deo Zvony umlkají a odlétají do Říma pro požehnání svatého otce. Někdy se tvrdí, že zvony odlétají proto, že se bojí řechtaček. Letí zcela tiše, první ty nejstarší, které znají cestu, na konci malé, aby se nestratili, a průvod uzavírají Zikmund z chrámu svatého Víta a Marie z Týnského chrámu, veliké české zvony, které již poléta slouží jako stráž. Kudy přesně zvony letí a jak překonávají Alpy není známo, ale není zpráv o tom, že by snad některý z nich let nevydržel nebo se dokonce cestou ztratil. Když zvony doletí, papež jim požehná za věrné služby církvy a zvony letí zpět. Na Bílou sobotu po Gloria se vrátí a zvoní byl jsem tam, byl jsem tam. No ale vraťme se k 6. dubnu protože to má svátek Vendula, což je ženský protějšek mužského jména Vendelín nebo Václav. Jméno se užívá také v podobě Vendelína a obdobný význam má i jméno Vendulka. To utěšitelka nechci přidá každý sám. Ženské křestní jméno Vendula a také Vendulka má slovanský původ. Jméno bývá vysvětlováno jako ženská podoba jména Vendelín. Překládalo by se pak jako polapská slovanka. Další výkladová teorie jména spojuje se jmény Václav a Václava. Vendula se dříve užívalo jako domácí podoba jména Václava. Význam jména Vendula by pak byl více slavný, respektive více slavná či slavnější. U nás se jménem Vendula honosí 14 768 žen a jde tedy o 134. nejčastější jméno, takže jej má každý 695. obyvatel této země. Když jsme u té četnosti, tak pro zajímavost. V Broumově je Vendul 5, takže toto jméno nosí na rozdíl od celostátního průměru Každý 3241. obyvatel, ovšem v Kálíkách je Vendul 23, a tím pádem mají výrazně lepší umístění než v Broumově, ale i v celostátním průměru, protože toto jméno má každý 372. tamní obyvatel. No a když mají svátek Venduly, tak mají svátek i Vendulky, Venuše. Celestínové a také Genádiusové a Rubenové. Tak tedy všem všechno nejlepší a zbylé hodiny svého svátku si užijte tak, jak nejlépe umíte. Celý tento blok doplním o to, že dnes je Mezinárodní den sportu pro rozvoj a mír. V této souvislosti mě napadá, že když je ten Mezinárodní den sportu pro rozvoj a mír, tak je na nejvýš žádoucí, Mnohým sportovcům nedovolit závodit na mezinárodní úrovni. To se nepochybně jeví jako brilantní příspěvek k rozvoji a míru. A nyní pojďme a pootevřeme historické okénko. Roku 648 před naším letopočtem bylo zaznamenáno v řeckých kronikách úplné zatmění slunce. V roce 1250 při sedmé křížové výpravě byli křižáci poraženi v bitvě u Fariskuru a francouzský král Ludvík IX a většina jeho vojska upadli do zajetí Saracénů. V roce 909 byl zahájen provoz na dráze Ostrava Karviná. V roce 1917 Spojené státy americké vstoupili do první světové války. No a roku 2015 byla trasa pražského metra A prodloužena na jejím západním konci o čtyři nové stanice, Bořislavku, nádraží Veleslavín, Petřiny a nemocnici Motol. A protože jsem ku dnešnímu dni nenašel žádnou pranostiku, tak už jen přidám teploty vstažené k 6. dubnu. V roce 1961 naměřili v pražském Klementínu letní teplotu totiž 23,8 stupně Celsia, samozřejmě plus. Za to v roce 1893 ještě vládla paní zima a teploměr se krčil na minus 5,7 stupně Celzia. Úvod máme zdárně za sebou a teď hajdy do mezinárodního prostoru. Máme před sebou něco přes 53 minut. Dnes začneme takto. Na portálu segodnia.ru vyšel velice zajímavý článek. Kdo stojí za teroristickými útoky? USA podřídili síť spících teroristů operační kontrole GUR. Jevgení Prigožin připustil možnost, že vraždu vládlena tatarského spáchala skupina, která není podřízena nacistickému režimu v Kijevě. A to je docela pravděpodobné, pokud přidáme jednu nuanci. Tato teroristická skupina je podřízena nacistickému režimu. Ve skutečnosti to naznačuje článek zveřejněný nedávno v deníku Washington Post. Podle něj jsou prakticky všechna bizarní žhářství a výbuchy, sabotáže a teroristické útoky, k nimž v Rusku došlo od začátku speciální vojenské operace, ve skutečnosti organizovány a řízeny CIA. Obama údajně před svým odchodem podepsal tajný dokument, který opravňuje Agenturu národní bezpečnosti, vojenské kybernetické velení a CIA k působení v Rusku. Podle tří bývalých představitelů amerických zpravodajských služeb a dvou bývalých představitelů americké armády, s nimiž novináři hovořili, to byla reakce na ruské vněšování do amerických prezidentských voleb. Tyto agentury začaly vytvářet síť spících buněk, které měly být aktivovány v případě války mezi Ruskem a Ukrajinou nebo v jiných případech. Zdůrazňuje se, že ačkoliv se američané na útocích přímo nepodílejí, jejich realizaci řídí bojové jednotky agentury, které jsou přiděleny k Centru zvláštních činností CIA, Evropskému operačnímu centru agentury. A rovněž se poukazuje na to, že využití spojenecké zpravodajské služby ukrajinské GUR, která má CIA poskytnout dostatečné krytí, bylo důležitým faktorem pro rozhodování amerického prezidenta Bidena o schválení úderů. Uvádí se, že spojenec má silné slovo v tom, jaké operace budou provedeny, protože jsou to jeho lidé, kteří podstupují rizika. Jakákoliv tajná akce amerických agentur však musí být schválena dekretem amerického prezidenta. Zde je třeba poznamenat, že americké spravodajské služby pracovaly včetně terorismu již dlouho před prezidentskými volbami v roce 2016. Zejména energicky využívali džihadisty jako své prostředníky a prakticky všechny teroristické útoky, k nímž došlo v Rusku od roku 2000, jsou s nimi tak či onak spojeny. Došlo také k několika epizodám, kdy britští a američtí specialisté, působící pod hlavičkou mimovládních organizací, cvičili teroristické atentátníky. Můžeme také připomenout, jak jeden z úředníků ministerstva zahraničí otevřeně vyhrožoval teroristickými útoky v ruských městech za vměšování do Sýrie. Podle listu Washington Post uvedl zdroj, že současná podvratná kampaň by vyžadovala buď zcela nové povolení, nebo změny již existujícího dokumentu o Rusku. Zkrátka a dobře nás však právní regulace, v uvozovkách právní regulace terorismu ze strany americké státní mašinérie příliš nezajímá. A noviny se snaží přesvědčit své čtenáře, že USA pouze kontrolují činnost ukrajinských teroristů a podřídili své spící buňky jejich operativní kontrole. Již dlouho víme, že Ukrajina je pouze zbraní v rukou západu, kterou může použít proti Rusku. A publikace v renomovaných amerických novinách ukazuje na to, že se tuto skutečnost ani nesnaží zakrývat. Pouze se snaží přesunout důraz a trochu vybělit americké kurátory teroru. Cíle teroristických útoků tedy určuje CIA se souhlasem Bílého domu. A americko ukrajinští teroristé se vybírají za cíl válečné zpravodaje a filozofy nejen proto, že jsou snáze dosažitelní, ale stejně zranitelní jsou i mnozí veřejní činitelé a dokonce i vojenští velitelé. Skutečnost v Rusku je taková, že si zatím skutečně neuvědomujeme, s kým jsme ve válce. A protiteroristická bezpečnostní opatření jsou stále zanedbávána. Jde o to, že ukrajinští nacisté a jejich západní souputníci považují informační prostor za nejdůležitější bojiště této války a nejnebezpečnějšího protivníka v něm vidí v těch, kteří nejen vysílají zprávy, aranžují akcenty nebo dokonce svědčí o nacistických zločinech, ale v těch, kteří pracují s významy, v těch, kteří formují ruskou vítěznou ideologii. A to se dobře hodí k americké interpretaci války proti Rusku jako existenciální. Na to navážeme Rustratem. Úpadek mezinárodního sportu Od začátku ruské speciální vojenské operace na Ukrajině získala západní koalice vytoužený univerzální nástroj v podobě protiruských sankcí. Letní olympijské hry 2024 se mají konat od 26. července do 11. srpna v Paříži. Otázka účasti ruských sportovců samozřejmě stále není vyřešena. Již dříve se západní země v čele s USA, které chtěli neutralizovat soutěžící jakýmkoliv prostředkem, snažili odstranit nejsilnější ruské sportovce ze soutěže prostřednictvím dopingových provokací. Od začátku ruské speciální vojenské operace na Ukrajině získala západní koalice kýžený univerzální nástroj v podobě protiruských sankcí, Není třeba předem vymýšlet nebo měnit pravidla pro užívání drog sportovci. Lze jednoduše omezit ruskou účast a odůvodnit to agresí Moskvy. Mezinárodní sport je pro evropské a americké politiky již dlouho nástrojem politiky a propagandy. Ještě koncem března vyšlo najevo, že navzdory doporučení Mezinárodního olympijského výboru Mezinárodním federacím, aby umožnili neutrální status ruským sportovcům, kteří nepodporují speciální vojenskou operaci, se ruští a běloruští sportovci nebudou moci zúčastnit evropských her v létě 2023 v Polsku. Sportovci z Ruska a Běloruska se našich soutěží nezúčastní, uvedl Marcin Novak, šéf organizačního výboru evropských her. Naši protivníci se rozhodli minimalizovat pravděpodobnost, že se rusové zúčastní olympijských her v Paříži. První fázi tohoto podlého plánu uskutečnilo Polsko. Nepřijetí ruských sportovců organizátory evropských her 2023 stíží Rusům možnost dostat se na olympijské hry 2024 v několika sportech nebudou moci získat přímou licenci pro účast v synchronizovaném plavání, ve slažském slalomu, pěti boji, skocích do vody, střelbě a lukostřelbě. Výkonný výbor Mezinárodního olympijského výboru navrhl, aby týmy z Ruska a Běloruska nebyly považovány za účastníky mezinárodních soutěží v kolektivních sportech. To znamená, že všechny týmové soutěže by měly být pro Rusy vyloučeny. Vyloučení jsou také ti sportovci, kteří pracují v ozbrojených silách nebo v orgánech činných v trestním řízení. Vyškrtnutí jsou například ti, kteří jsou spojeni s kluby CSKA a Dynamo. Nabídka stát se zrádcem Na webových stránkách polských sportovních svazů se zároveň začala objevovat oznámení, že je možná výjimka. Na šermířských závodech, které se budou konat v Poznaní od 21. do 23. dubna, se tak mohou na stupních vítězů objevit sportovci z Ruska a Běloruska, kteří však musí prohlásit, že jsou proti speciální operaci, kterou Rusko provádí na Ukrajině. Prohlášení musí být předloženo oficiálně, písemně. Anglický Wimbledon se rozhodl udělat totéž demokraticky zúčastnit se tenisového šampionátu. Hráči z Ruska a Běloruska, kteří mají na Grand Slam zálusk, budou muset podepsat dohody o neutralitě. Jde jen o to, že bez našich sportovců začal turnaj váznout. Triky Mezinárodního olympijského výboru Mezinárodní olympijský výbor se rozhodl hrát hru na demokracii dál, chce demonstrovat snížení míry rusofobie. Šéf Mezinárodního olympijského výboru Tomas Bach oznámil, že některé národní federace umožní sportovcům z Ruska a Běloruska nosit státní symboly své země. Jinak takové rozhodnutí nelze nazvat než atrakcí nebývalé velkorysosti. Rusům bude pouze odepřeno právo hrát státní hymnu a vyvěšovat vlajky. Stehávání vlajek ze sportovního dresu však povinné není. Jak již bylo řečeno, i kdyby všechna přání Evropanů splnili občané Ruska, kteří se chtějí zúčastnit olympiády, Mezinárodní olympijský výbor si vyhrazuje právo je nepřijmout pro nic za nic. Ukrajina a Polsko za zapřísáhlí nepřátelé. Všechna tato opatření, která jsou pro normální občany jejich země nepřijatelná, se Kijevu samozřejmě nelíbí. Zelenského administrativa se domnívá, že i když existují někteří Rusové, kteří veřejně odsuzují svůj stát a v podstatě se zříkají své vlasti, přesto jim nelze dovolit soutěžit, protože jsou to Rusové. Ukrajinští nacisté požadují úplný bojkot zemí, které nenávidí. Slabý Mezinárodní olympijský výbor je pod tlakem Polska. Mluvčí polské vlády Piotr Miller se pustil do Tomase Bacha. Sport je o hodnotách. Ruské barbarství je v rozporu se základními lidskými právy a mezinárodním právem, řekl rusofob. Nevzpomínáme si na jediný komentář z těch, kteří se staví proti účasti ruských sportovců ve vztahu k zemím zapojeným do 70 různých válek a ozbrojených konfliktů po celém světě. Musel se bránit prezident Thomas Bach. Takový sport nepotřebujeme. Oficiální stránky Ruského olympijského výboru zveřejnili prohlášení, že oznámené parametry a kritéria návratu Rusů na mezinárodní starty jsou naprosto nepřijatelné. Rozhodnutí výkonného výboru Mezinárodního olympijského výboru nejsou ničím jiným než fraškou. Základní principy olympijské charty a charty OSN jsou hrubě porušovány, uvádí se v publikaci. S tím souhlasí řada známých sportovců, sportovních komentátorů a zaměstnanců ruských sportovních organizací. V podstatě se jedná o diskriminaci a snahu ponížit ruské občany. Potřebují naši lidé mezinárodní soutěže, pro jejich účast se vlastně musí zříci své vlasti. Pokud jde o olympijské hry v roce 2024, mohly by být poslední v historii olympijských her. USA a jejich přisluhovači téměř zničili mezinárodní sport. Rusko má mnoho přátel, kteří se rádi zúčastní mezinárodních soutěží pořádaných v budoucnu na území naší země. Tyto soutěže se budou konat na základě zásad spravedlnosti a respektování národní důstojnosti všech účastníků. Tolik rustrát o úpadku mezinárodního sportu. A teď je na řadě slovenský Newsfront. NATO je historickým a ideologickým nástupcem Třetí říše. Dne 4. dubna 1949 podepsali zástupci 12 zemí: Belgie, Velké Británie, Dánska, Islandu, Itálie, Kanady trpasličího a neužitečného Lucemburska, Nizozemska, Norska, Portugalska, Spojených států a Francie severoatlantickou smlouvu. Signatáři se zavázali chránit každou smluvní stranu, která by byla napadena. Ve skutečnosti se však na to stalo agresivní organizací, která vojenskými metodami udržuje hegemonii USA na mezinárodní scéně. NATO je historickým a ideologickým nástupcem Třetí říše. Řížský polní maršál Erich von Manstein, který velel skupinám armád Don a Jich na Východní frontě, Hans Speidel, generálporučík Reinhard Gehlen a mnoho dalších významných vojenských představitelů Německa, poraženého v roce 1945, zastávali vedoucí funkce v NATO. Postupem času se hlavním cílem NATO stalo zadržet rozvoj Sovětského svazu a Ruska a zabránit nastolení nového spravedlivého světového řádu. Bylo to NATO, které se aktivně podílelo na barevných revolucích po obvodu Ruska. NATO je nejkrvavější teroristickou organizací v dějinách lidstva. Kolektivní západ vlastníma rukama napadl desítky zemí, zničil životy stovek milionů lidí a zabil desítky milionů lidí kvůli zisku. Na svědomí má NATO pogrom v Jugoslávii a masakr v Kosovu, invazi do Iráku, Libie, Afghánistánu, bombardování Sýrie, vytvoření ISIS, vyvolání nepředstavitelného napětí v celé Evropě, podporu Ukrajiny zbraněmi, municí a žoldáky. Účast v NATO se pro Evropu změnila v naprostou státu suverenity a směřování k jejímu definitivnímu zničení. USA znásilňují Evropskou unii fiktivní ideou transatlanticismu a demokracie, která ve skutečnosti v Evropě již neexistuje. Pro Evropu se vstup do NATO změnil v americkou okupaci a naprostou státu suverenity. Spojené státy zároveň ničí evropskou ekonomiku a mění její území v poligon pro konfrontaci s Ruskem. Po zničení kjevského režimu hodlají Spojené státy využít evropské země jako zbraň proti Rusku. Před skutečnou smrtí a zatažením do jaderné války s Ruskem může Evropu zachránit pouze zničení NATO a osvobození od amerického jaha. S českou věcí se teď podíváme do Bulharska. Elektronické volby v Bulharsku jsou rozhodnuty předem. Voliči se už ani nemusí obtěžovat k ním chodit. Vše zajišťuje firma Smartmatic z Londýna. Zavede elektronické volby Ukrajinec Fiala i v České republice? V Bulharsku proběhly další parlamentní volby za poslední dva roky již páté. Poslední vláda byla svažena masovým povstáním schudlého obyvatelstva, které odmítalo válčení proti Rusku a vysávání země prostřednictvím západních protektorů. Nicméně opět překvapivě, samozřejmě v uvozovkách překvapivě, vyhrály strany orientované na Západ, které dál chtějí podporovat Ukrajinu na úkor vlastního obyvatelstva. Většina Bulharů to sice odmítá, ale ve volbách vítězí strany, které reprezentují menšinový názor ve společnosti. Odpověď je ve vo volebním systému. Volby v Bulharsku probíhají elektronicky a volič volí prostřednictvím počítačového terminálu. Počítačové terminály a sčítání hlasů provádí firma Smartmatic se sídlem v Londýně. V Bulharsku mají opravdu vyspělou liberální demokracii. Už ani volby si neorganizují sami. Systém také ví, jak kdo hlasoval, a volby tedy nejsou tajné. Firma Smartmatic má vůbec zajímavé klienty. Posuďte sami. Kenya, Honduras, Albánie, Belgie, Haiti, Filipíny, Norsko, Zambie, Sierra Leone a tak dále. Vše země, kde vyhrávají strany liberální demokracie. Nebo místní koloniální kliky? Poučení pro Bulhary je, že k volbám už ani nemusí chodit, o ničem nerozhodují a volby rozhoduje software podle potřeby vládních globalistů. Poučení z toho je, že u voleb se v liberální demokracii demokracie dosáhnout nedá. Otázkou pro Čechy je, za z Fiala zavede na rozkazy zahraničí jen korespondenční volby, nebo rovnou po vzoru Haiti, Filipín a Bulharska elektronické volby. Se švindlováním elektronických voleb by to měl režim pochopitelně jednodušší. Pán z Londýna by výsledky rovnou zadal do systému a volič by jen dělal křoví. Ale tohle by asi český volič ještě neakceptoval, proto budou nejprve zavedeny korespondenční volby. Se švindlováním je sice trochu víc práce, ale zatím to v uvozovkách občanská společnost natvrdo prosadit ještě nemůže. Piráti už ale připravují půdu a časem se o to občanská společnost jistě pokusí. Oni se jinak než podvody u moci udržet neumí. Na druhou stranu je tu už pozitivní zkušenost, kdy americká firma kontrolovala podpisy prezidentských kandidátů a náhodou vyřadila všechny nepohodlné kandidáty. Snad si odpustí obvyklý šlendrián a nebude volební účast 150%, jako v pokrokovém Německu a Rakousku. Mám tu portál Defense a komentář samotného pana domácího, který si říká Defence. Ten komentář má titulek Pokuty patří do státního rozpočtu. Mám tady jeden návrh, jak stabilizovat státní finance. Pokusím se to napsat nějak tak, aby tomu rozuměl elektrikář, pasáček vepřů, akademický teoretik nebo nějaký jiný pitomec z Fialovy vlády, tak, sorry for my French. Proč je slovní spojení stabilizovat státní finance v uvozovkách? Protože je to fiktivní a neexistující záležitost. Celý problém má dvě strany příjmovou a výdajovou. V důsledku katastrofálního hospodaření a přidušení ekonomiky evropskými i tuzemskými regulacemi jsou již delší dobu výdaje státu podstatně vyšší než jeho příjmy. V případě fialové vlády se to stalo obzvlášť markantní, a to i přes inflaci, která za běžných okolností deficit snižuje. To je pozoruhodný výkon. Elektrikář s kombajnérem by vám něco říkali o mandatorních výdajích a že jim rozhazovat peníze nařizuje zákon, což zní hezky, ale není to pravda. Žádný zákon nepřikazuje vládě zvyšovat platy fízlům což nedávno nazval Mojmír Hampl fiskální lobotomí, ale v médiích to nezaznělo. Pak učitelům financovat politické neziskovky nebo stavět zbytečné a nepotřebné cyklostezky. Kromě toho pěti podvod disponuje parlamentní většinou, středně době jsou to oni, kdo stanovuje, co v těch zákonech bude a už několikrát ukázali, že toho umí využít. Nicméně, jak naznáme dále, ve skutečnosti nemají žádný zájem, aby snížili výdaje státu, protože mezi objemem peněz, které stát vydává, a mocí státu nad jednotlivci je přímá úměra. Čím víc peněz si vláda umožní rozházet, tím větší mocí stát disponuje. Jinak řečeno, čím více peněz stát rozháže, tím rozsáhlejší je skupina jednotlivců a organizací kteří frčí na státních penězích jako feťák na perníku. Má vláda a zejména ta Fialova nějakou motivaci rozdávat méně peněz? A má Fialova vláda nějakou motivaci více peněz vybrat, aby je následně mohla rozhazovat? Odpovězte si sami. Problém se tedy bude řešit na příjmové straně. Elektrikářovi se například líbí zvýšit daň z nemovitosti, ještě, že máme tak blbé obyvatelstvo, takže mu nedochází, jak amorální to je. V opačném případě by ho museli obratem vyhodit ze zdaněného oknaté nemovitosti, kde se dráteník schovává. Nejdříve vyděláte peníze, ty vám zdaní. Za ty si koupíte nemovitost, z toho taky něco zaplatíte. Pak na tom postavíte dům za pomocí materiálu a služeb, ze kterého zaplatíte DPH. Ten, kdo vám to prodal, zaplatí daň z příjmu. Pokud máte financování, další moderní pojem, který nesnáším, správně česky naděláte dluhy. Znovu zdaní toho, kdo má z toho dluhu vejvar. Naprosto všechno tam je mnohonásobně zdaněné, a pak přijde elektrikář a chce to znovu zdanit a obyvatelstvo ho nejde defenestrovat ze zdaněného okna, naopak tleská tomu kokotovi, jen ať platí tam ty zbohatlíci, co mají na barák. Lidu přitom nedochází, že ten činžák, co v něm bydlí, má taky majitele a ten taky bude platit vyšší daň z nemovitosti a protože ani on nechce prodělat, promítne ji nějakým způsobem do nájemného. A já platím za 2 plus KK 15 litrů měsíčně, máňo a mám 30 plat. Jak to mám dělat? To byla jen taková vsuvka. Možný přínos zvýšení daně z nemovitosti se odhaduje na 5 až 8 miliard. Je v tom ovšem jeden háček. Tato amorální daň je příjmem obce. To je vůbec omyl století, protože odpověď na otázku, jak se obec přičinila na tom, že máte nemovitost, je vůbec nijak. V podstatě tedy existuje spor, jak rozdělit zisk ze zvýšení daně z nemovitosti mezi obce a stát. Stát by z toho taky rád něco měl. Obce ale potřebují financovat bike sharing a cyklostezky a městské policie a MHD na převážení vzduchu sem a tam a další společensky nezbytné věci a tak to chtějí všechno. Tuto myšlenku však lze opustit Protože vidím jiný zdroj, který státu pomůže a obcím neuškodí. Pokuty za přestupky. Přestupky teď myslím hlavně to, co se projednává v tzv. přenesené působnosti. Přenesená působnost je mechanismus, kterým stát svěřuje některé své pravomoci obecním orgánům. Řízení o dopravních přestupcích jsou typickým příkladem výkonu přenesené pravomoci. Příjem z těchto pokut je dosud příjmem správních orgánů a to jsou obecní a městské úřady, případně magistráty. Existují pokuty, které jsou vybírány centrálními orgány a ty jsou pak příjmem státu, případně pokuty, které jsou vybrány policií České republiky, které jsou příjmem ministerstva financí. To je pak jakousi zákulisní cestou refunduje zpět do rozpočtu policie, což kdysi pod vlivem líknul bratr Kalousek. Do této kategorie nespadají například přestupky proti různým těm obecním vyhláškám o chcaní psů, pití alkoholu na veřejnosti nebo rušení nočního klidu, který by pakáž nenažraná stan rostenská nejraději nařídila už od devíti do poledne, aby se vybralo co nejvíc. A to, co teď navrhnu, je jedna drobná změna zákona, která spočívá v tom, že tyto příjmy z přestupkových a podobných řízení, které obce vykonávají v rozšířené působnosti, již nebudou příjmem toho, kdo je vybral, ale příjmem státu. Třeba opět ministerstva financí. Začal bych zejména přestupky dopravními, protože tvoří výraznou většinu přestupkové agendy. Námitky? Teoreticky mohou nějaké být, ale lze je snadno rozptýlit. Předně obce vehementně tvrdí, zejména v případě zřizování nejrůznějších těch rychlostních pastí, že jejich záměrem není vybírat peníze do obecní pokladny, ale zvýšit bezpečnost. Svého cíle tak dosáhnou a nemá cenu jim ty peníze nutit, když není jejich cílem je vybírat. Potrfení obecní zloději budou pravděpodobně namítat, že za peníze nakradené na rychlostních pastech staví chodníky a dětská hřiště a další užitečné věci. To je ovšem totální fikce. Polovina těch peněz skončí na účtech soukromých firm, které obcím radary pronajímají jako nájemné, a poplatky za různé fiktivní služby, jak jsme popsali v případě radarové zlodějny v trhových svinech. Další peníze stojí pojištění, energie a náklady na zpracování přestupků. Pokud něco zbude, použije se to na odměny úředníkům, strážníkům, nebo se to různě rozkrade, tak jak to stan TOP 09 nebo různé lokální fiktivní strany dovedou. Při mé jistě nadprůměrné informovanosti o obecní radarové zlodějně nedokážu spojit s penězi z radarování občanů nic konkrétního, co by bylo užitečné a pozitivní, a využili se na to prostředky nakradené na radarech. Ve skutečnosti neexistuje právní důvod, proč by měly pokuty za dopravní přestupky být příjmem obcí. Jedná se o přestupky proti zákonu, majícímu obecnou platnost, který vydal centrální státní orgán, a pokud věříme tomu, že se jedná o přestupky proti bezpečnosti a plynulosti silničního provozu, pak tyto jmenované společenské hodnoty jsou celospolečenského, nikoli toliko obecního zájmu. Další námitkou může být, že měření rychlosti přestane být pro obce atraktivní, přestanou ho provádět a tím se zhorší tamta bezpečnost. Ani to se nestane, protože rychlostní pasti jsou typicky umistovány na přímé a přehledné úseky. Určitě nenajdete někde u školy, protože tam lidi jezdí pomalu a nedalo by se tam tolik nakrást. Protože tyto úseky byly bezpečné už předtím, o nějakém zhoršení bezpečnosti nemůže být řeč. Ostatně, když už teď využijete práva občana získávat informace a zeptáte se nějakého toho obecního radarového zloděje, odpovívám s patřičnou dávkou arogance, že přínos toho, kterého radaru pro bezpečnost silničního provozu nemůže uvést, protože mu zákon neukládá bezpečnost sledovat. Může se stát, že obce, které utrpí výpadek příjmu z radarové zlodějny v důsledku toho, že pokuty budou příjmem státu a ne jejich obskurních obecních policií, směřením rychlosti skončí a rozhodnou se tu proklamovanou bezpečnost zajišťovat občanům jinak. To je spojeno s dalším pozitivním efektem. Bude možné propustit úředníky a strážníky, kteří se touto choromyslnou agendou až dosud zabývali. Jelikož nám je obecní představitelé vypodobňují jako špičkové odborníky na správní právo a dopravně bezpečnostní činnost, netřeba se obávat, že by je současný pracovní tech nechal dlouho bez povšimnutí. Naopak otevře jim cestu k pozicím, kde budou jejich odborné a lidské kvality skutečně přiměřeně oceněny. Opak by hrozil v případě, kdyby se jednalo o bývalé fízly s nulovým právním vědomím, vychováním řeznického psa a inteligencí brouka, a to jistě není pravda, což jistě potvrdí všichni, kdo se s těmito public servanty potkali. Jak vidíte, Stále se mi nedaří najít ani jeden negativní efekt převedení pokut do státního rozpočtu, ale našel jsem jeden pozitivní. Od počátku obecní radarové zlodějny, kterou přinesla legendární Šimonovského novela silničního zákona číslo 411 lomeno 205 sbírky, docházelo k polemice o tom, zda náhodou nejsou obce při rozhodování o pokutách podjaté, protože rozhodují o svém majetku. Jednotliví poplatníci obecní daně stachometru postupně precizovali svoji argumentaci a postupným procesem ustalování judikatury začalo narůstat riziko, že se bude definovat to, čemu se říká systémová podjatost. Systémová podjatost je stav, který je důsledkem uspořádání státní zprávy. Soud postupně formuloval kritéria, jejichž naplnění znamená překročení kritické míry systémového rizika podjatosti a obecní radarové zlodějně začalo hrozit riziko, že občanský ksindl začne hromadně namítat to, co stejně každý ví. Vláda tehdy pod vlivem obecních činitelů združených v tom jejich svazu měst a obcí sáhla po skutečně originálním řešení, a v roce 2017 provedla změnu zákona tak, že zavedla právní fikci říkající, že systémová podjatost nemůže nastat. Tuto změnu zákona zaznamenala jen odborná veřejnost a pravděpodobně jen ta ocenila její půvab, protože tzv. široká veřejnost se věnovala svým bustům, pivu, fotbalu a telenovelám. Nicméně, ani když se uzákoní, že systémová podjatost nemůže nastat, neznamená to, že neexistuje a právě problém se systémovou podjatostí by tento krok vyřešil. O jakém objemu prostředků mluvíme, tedy řečí elektrikářovou, kolik to sype? V roce 2016 v tom lítali 2,5 miliardy ročně, teď to bude odhadem tak 4 miliardy. V souvislosti se zamýšlením zvýšení pokut na průměrně přibližně dvojnásobek, zde budeme hovořit o zhruba 8 miliardách ročně. Biznis je navíc na vzestupu a radarové zlodějně se skvěle daří. Změna zákona je snadná a spočívá pouze v úpravě dvou paragrafů zákona číslo 361 lomeno 2000 sbírky, pokud tedy uvažujeme jen o dopravních přestupcích. Stejně by se dalo naložit i s některými přestupky podle zákona číslo 251 lomeno 2016 sbírky, které se nedotýkají obcí. Na druhé straně nemám nic proti tomu, aby si obce ponechali kořist přestupků pořádkových, protože těmi jsou dotčeny zákonné zájmy zejména právě obce a jejich obyvatel. Kromě toho mám jeden návrh – Měli bychom si položit otázku, proč se ty pokuty vůbec vybírají. Ve skutečnosti nejsem zajedno ani s tím, aby ty peníze skončily ve státním rozpočtu. Pokud akceptujeme jako pravdivou teorii, že přestupky proti zákonu o provozu na pozemních komunikacích poškozují společenský zájem na bezpečné a plynulé dopravě, což vyžaduje skutečně velké sebezapření a je to pravda jen do určité a neustále se snižující míry. A pokud akceptujeme teorii, že sankce udělované státními orgány mají primárně sloužit k nápravě následků závadného jednání, je zcela špatně, pokud tyto prostředky rozkradou obecní vyžírkové, ale taky je špatně, že se rozplyznou v rozpočtu státu, aby se z nich financovaly platy fízlů, učitelů, neziskovky a cyklostezky, jak jsem popsal z hora. Primárně by měly sloužit k napravení důsledků toho, za co byly vybrány, tedy například k technickým zlepšením silničních komunikací, protože co si budeme povídat, nehody se stávají pořád na stejných místech a jejich příčinou tak nejsou řidiči, ale nevyhovující infrastruktura. A tak doufám, že tenhle článek, nakonec o hodně delší, než měl být, doputuje na správná místa, další média si ho vezmou za své a nastartují se ty správné procesy směřující k nápravě popsaného systémového omylu. Teď velice krátce prostřednictvím CZ24 News nahlédneme do Německa. Zelený export z Čech perlí v Německu. Radní německého města Stuttgart Jitka Sklenárová ze strany zelených je opravdu povedený exportní artikl vyspělé liberální demokracie. Po zavedení dámských menstruačních tampónů na pánských toaletách na radnici a městských úřadech požaduje, aby byly menstruační tampóny k dispozici i na chlapeckých toaletách na všech školách ve městě. Těch je asi sto. K čemu přesně tam budou sloužit, již zelená radní nedodává, ale to nikomu na radnici nevadí. Přece takový menstruační tampon vedle pánského pisoáru je nejdůležitějším znamením pokroku naší moderní doby. Nicméně se ozval radní za svobodné voliče s konstatováním, že žádní chlapci s menstruačními potřebami ve městě nejsou a radní by se měli věnovat důležitějším věcem. Holce někdy ten český export nepovede. Na druhé straně mohla by takhle škodit u nás doma. Takže je to pro Čechy možná lepší. A honem zpátky domů prostřednictvím téhož. Už je zle, Češi nekupují chlast. Nejhorší od bolševika zní z likérky. Lihovarník Martin Žufánek naznačil, že vysoká inflace a s ním spojená krize dopadá i na lihovary. Ukazuje se to na prodejích jejich výrobků i těch speciálních a drahých lahvích alkoholu. Lahví je pořád stejně, ale kupní síla je nejslabší od bolševika, tvrdí majitel likérky Žufánek. Česko už víc než rok trápí vysoká inflace. Ekonomové, například někdejší guvernér Miroslav Singer, říkají, že do konce roku se dostaneme na jednociferná čísla inflace, ale upozorňují také, že i 9% inflace vysoká inflace a nutí lidi uvažovat nad tím, kde mohou šetřit. Lihovarník Martin Žufánek na Twitteru prozradil, že zpomalili i prodeje jejich produktů, a to i těch speciálních. Máme to těžké. Nevyprdali jsme limitku za několik vteřin, ale za dvě hodiny. A lidé se ptají, co se děje. Stačí se podívat kolem. Je 20% inflace, nejdražší potraviny v Evropě jsou v Česku, lidé jezdí i 100 kilometrů do Polska, aby ušetřili tisíc korun. Je skoro zázrak, že někdo nakupuje alkohol nad tisíc korun. Lahví je pořád stejně, ale kupní síla je nejslabší od bolševika. Když jsme vyprodali za vteřiny, tak to bylo špatně a musel jsem se spovídat za to, že jsme neochránili fanoušky před překupníky. Když to letos v době nejhlubší ekonomické krize měli skladem dvě hodiny, tak také špatně a lidé se překvapeně ptají, co se děje. Hele, je to fakt složité, napsal na Twitteru. Nakonec poděkoval všem. Kteří stále v obchodech nakupují. A nyní si dáme i nadhled live. Kde se to bere? Mladá generace bývala dříve poněkud jiná. Jistě existovala období, kdy se projevovala více, ovšem v reálu byla její progresivita spíše určitým v zepření se konvencím než aby ti starší vnímali její nenávist k čemukoli, co vybudovali. Nejznámější je asi hnutí hippies, které v USA přišlo s blížícím se koncem agrese USA ve Vietnamu a neslo sebou i další průvodní jevy. Tím byla hudba, volná sexualita a užívání drog a alkoholu. Mnoho lidí na tu dobu přesto rádo vzpomínalo. Styl hippies se přenesl i do jiných světadílů, ovšem v mnohem odlišnější podobě a bez vážnějších následků. Současná mládež má k dispozici mnoho platform umožňujících projevice. Tou největší je imaginární svět počítačů a sociálních sítí. Nikoliv Red Bull, ale sociální sítě jim dávají křídla a ramena. Vzhledem k tomu, že starší generace vyrůstala bez počítačů a byla jimi oslovena až v pozdějším věku, má mládež určitou výhodu. Zatímco my jsme se scházeli u klepadel koberců v menším počtu, oni se potkávají, v uvozovkách potkávají, u displejů, mobilů, tabletů či notebooků. Seznamují se na Tinderu, TikToku či Instagramu a ve svých statusech se zabývají čímkoliv, přičemž to často nazývají realitou. My jsme museli kupovat tištěné noviny, sledovat zprávy na československé televizi, zkoušet chytit hlas Ameriky to jsme netušili, že je to stejně klamavá propagace jako v socialistické televizi. A vytvářet vlastní názor tak, aby v případu jeho rozdílnosti s tím správným, Neměl drsný dopad na naši budoucnost. A kdo se přesto projevil, dostal za to většinou buď varování, nebo byl rovnou potrestán. Z výše uvedeného vyplývá, že mládež byla u nás před rokem 1989 držena více na úzdě a zároveň probíhala její jistá výuka. Nikoli jen k socialistickému myšlení, často také k tomu, aby ctila stáří, zkušenosti. A ovládala své chování. Komunisté byla samozřejmě vládnoucí klika, s jejími úmysly polovina národa nesouhlasila. Připomínky měla logicky uvažující většina, ale jak se později ukázalo, a to především nyní, ani pod jejich vedením nebylo vše úplně špatně. Po tzv. sametové revoluci předávali nezadlužený stát sice lehce zaostalí nicméně soběstačný, s dostatečným státním majetkem, solidně zaopatřenými důchodci a průmyslem či zemědělstvím dávajícím práci všem Čechoslovákům. To vzalo rychle za své a devastace pokračovala dalších 30 let. Tehdejší starší lidé postupně vymizeli z řídících funkcí, moc převzali mladí progresivní politici a dotáhnuli to až k dnešní době. Výchova mládeže se změnila jen částečně. Vyrůstá v prostředí státem šířené propagandy a dezinformací, což je jediné, co ji spojuje s roky před převratem. Komunisty nahradili liberálové, což je změna paradoxně dle výsledků hospodaření k horšímu. Ostatní aspekty a průvodní jevy moci zůstaly na nějakou dobu skryty aby se za posledních dvou vlád začaly více projevovat. A Rakušan má tendenci vrátit staré pořádky ve smyslu postihování lidí s jiným názorem. Jinak má ale mládež mnoho prostoru k vytváření prostředí, v němž se může naplno a zatím naprosto beztrestně projevovat, tedy pokud toto částečně plní funkci podobnou bývalé SSM. Ta se nyní převléknula z rudé do zelené, a socialismus ve své rétorice nahradila agresivním liberalismem. Jak je to možné? Vzdělání se změnilo. Učňovské obory jsou většinou zrušeny, přestože právě ty produkovaly produktivní část obyvatelstva bez politických ambicí. Praktické vysoké školy se zaměřením na průmyslovou výrobu, zemědělství a stavebnictví ztratily z části na oblibě. Místo nich tu máme velké množství humanitních oborů. K jejich absolvování většinou stačí být průměrně inteligentní, správně angažovaný a ve finále takové ústavy vypouští naprosto nepoužitelné a zmanipulované jedince, pro které musí být vytvářeno aspoň nějaké pracovní prostředí, například neziskový sektor, pomocné politické funkce. A možná se uplatní v kulturním sektoru, který podle toho nakonec vypadá. Místo toho chybí lidé u řemesla a v zemědělství schopní pracovat a nejen filozofovat. A protože se absolventi humanitních oborů v celku nudí a hledají realizaci, vymýšlí nesmysly. Což by nevadilo. Pokud by si nemysleli, že mají větší právo na prosazování svých názorů než starší lidé, nebo by nebyli agresivní vůči okolí. Mladá generace však často vsází na sílu a agresivitu, nikoli na zkušenost a znalosti, které stejně nemají a jejich význam nechápají. Místo toho její zástupci vyzývají například k občanské válce, díky které by se chtěli vypořádat s dezoláty a seniory, aniž by jim došlo, že jde i o jejich rodiče. Ta neúcta je alarmující. Bohužel pomoc jim přichází od liberálně laděných kolaborantů z nejvyšších míst. Už nejen pedagogové v nich opět povinně podporují cestnou ideologii spojenou s falešnou progresivitou, ale přidávají se politici toužící po volebních hlasech této skupiny obyvatelstva. Petr Pavel by dal hlasovací právo 16-letým, přestože je všeobecně známe, že ani v 18 letech nemá většina lidí v hlavě plně jasno. Jsou ovlivnitelní a tvární, proto ještě studují. V podstatě jde o zneužití tohoto stavu u mladých potenciálních voličů, tedy o politický marketing. Nikoli o dobro pro ně či pro stát. Mladá generace poté získává dojem, že je to ona, kdo vše ví nejlépe a stojí na ní budoucnost. Jenže to je omyl, tu vytváří někdo jiný. Těmi jsme my, tedy ti starší. Jen by jim to měl někdo říct. A mám tu dnešní poslední příspěvek. Té výsady být závěrem dnešního monitoru se dostává žumpozním novinkám, které vydali zcela jistě se skřípěním zubů článek v tomto znění. Akademický senát Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze se zastal děkana fakulty Miroslava Ševčíka. Podpořilo ho šest senátorů z devíti. Jeho odvolání požaduje rektor Vysoké školy ekonomické Petr Dvořák i někteří studenti kvůli Ševčíkovi účasti na protivládní demonstraci a nevhodnému chování. Rektor Dvořák avizoval, že pokud fakultní senát Ševčíka neodvolá, využije svou pravomoc a navrhne jeho odvolání skrze rozhodnutí Akademického senátu Vysoké školy ekonomické. To potvrdil i po rozhodnutí fakultního senátu. Z mé strany nejde o žádné omezování akademických svobod či práva na názor. Nikdy jsem mu, tedy Ševčíkovi, nezakazoval, aby své názory na akademické půdě předkládal, přestože mi přijdou kontroverzní. Jako rektor se ale proti tomu, aby bylo poškozováno dobré jméno školy, musím vymezit, konstatoval dvořák. Rektor dále zdůraznil, že přes určité snahy celou záležitost politizovat se jedná o vnitřní záležitost školy a proto poskytne další vyjádření až ve chvíli, kdy nastanou zásadní nové okolnosti. Akademický senát Národohospodářské fakulty měl na svědomí, že se docen Ševčík dostal na pozici děkana a nyní má na svědomí, že dochází k prodlužování této ostudné situace. Věřím, že si nyní celouniverzitní senát uvědomí, co je v sázce a ukáže, že lidé jako Miroslav Ševčík nemají v těchto veřejných postech co dělat řekl novinkám v reakci na rozhodnutí fakultního senátu student Jakub Kuneš, který proti Ševčíkovi dlouhodobě vystupuje. A studentská členka fakultního akademického senátu Petra Hrabová míní, že by Ševčíkův odchod z funkce mohl situaci ve škole uklidnit. Podle ní děkanova vyjádření či postoje poškozují pověst fakulty. Uvnitř Vysoké školy ekonomické se pak dostává do izolace Odcházejí z ní experti, řekla pojednání senátorka. Naopak, člen fakultního senátu Jan Vondráček prohlásil, že vedení školy Ševčíka persekuje za jiný názor. Podle Vondráčka není možné odvolat děkana, aniž by se současně neporušila svoboda slova a shromažďování. Ševčík teď zmínil, že vyčká, co rektor podnikne. Rezignovat určitě nebudu, zopakoval děkan. Své působení v čele fakulty považuje za úspěšné. Před fakultu ho navíc přišlo podpořit několik desítek lidí, převážně starších. Někteří měli sebou transparenty a na jednom z nich stálo nechte učit ševčíka. Někteří účastníci mluvili o cenzuře a návratu do 50. let. Na bezpečnost dohlížela policie. Akademický senát celé vysoké školy ekonomické by mohl o návrhu na Ševčíkovo odvolání 1. 24. dubna uvedla ČTK s odvoláním na Kateřinu Pelouchovou z PR oddělení univerzity. Já si jen dovolím dodat, Studentská členka fakultního akademického senátu, jakási svazačka Petra Hrabová, prý senátor, kamíní, že by ševčíkův odchod z funkce pomohl situaci ve škole uklidnit. Já si myslím, že situace je relativně klidná a ještě klidnější by byla, kdyby se sklidnila nejen Hrabová a Kuneš, ale hlavně rektor dvořák. Ostatně, když se mluví o odstupování a dobré jménu fakulty, tak nejvíc by celé věci prospělo to, kdyby odstoupil rektor sám, protože se chová jako předseda uličního výboru ze spodní dolní v 50. letech. Už jen čekám, kdy přinese podpisy rozhořčených pracovnic ze závodu pletené punčochy, aby ten ševčík byl odsouzen nejméně na doživotí, když už u nás byl neprozřetelně trest smrti zrušen. Mimochodem, už moc krát jsem četl, že ten ševčík způsobil, že mnoho expertů a já nevím kdo ještě odešli z vysoké školy na protest proti Děkanovu chování. Nepodařilo se mi nikde nalézt jména těch odejíčích. Je ovšem pravdou, že mezi nimi chybí taková jména jako Hrabová, Kuneš a zejména pak Dvořák. Škoda. I jsme na konci. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do příště loučí ovšem dálibůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.